Tak dámy a pánové, dovolte mi, abych vás jménem Sboru dobrovolných hasičů přivítal na dnešní oslavě našeho 150. výročí. A čeká nás zajímavý program. Prvním bodem programu bude požehnání zborového praporu a zároveň ho představení, protože ten prapor doposud vyjde pouze 3 lidi. Takže se součástí premiéry. Ještě než začneme, tak bych vás chtěl pozvat na následující program, kde proběhnou ukázky zásahu Policie České republiky, psovodu Policie České republiky, ukážu vám tady něco profesionální hasiči a rovněž proběhne požární útok na přelomu 19. 20. století, nebo tak, jak si myslíme, že tenkrát probíhal. A posledním bodem toho odpoledního programu bude potom souboj generací požární útoku, kdy naše přípravka děti kolem 5-6 let změří síly s těmi nejstaršími hasiči, je to 65+. Potom skončí ten oficiální program a bude následovat večerní posezení s hudbou. Samozřejmě, že tady bude provodní program, můžete se tady účastnit, můžete si nechat něco na obličej, jsou tady prodejní stánky a tak dále. Hodně, že ti můžou užít zdarma skákací hrát. Takže to by asi bylo tak všechno k tomu obecní části. Ještě než začneme, tak bych chtěl poděkovat všem sponzorům a všem lidem, kteří nám pomohli tu dnešní oslavu spořádat, protože bez nich bychom tady dneska nebyli. A nebo bychom tady byli, ale úplně jenom s tím programem a s tím zázemím. Takže já moc děkuji. A teď už bych přešel k prvnímu programu, což je požehnání a představení nového sborového praporu. Já bych tady chtěl mezi námi přivítat kaplana, kazatele Českobratrské církve evangelické Zdeňka Tuka. A zároveň tu máme ještě jednoho hosta, ale toho představovat nebudu, protože to je jedna významná postava z české historie. A myslím si, že když ji uvidíte, takže všichni z vás budou vidět toho se jedná. Takže to by bylo k tomu zahájení a můžeme pozvat tu významnou postavu z české historie. Já věřím, že všichni z vás poznali, že mezi nás zavítal první prezident Tomáš Garrigue Masaryk. A já bych ho teď požádal o pár slov. Vážené dámy, vážení pánové,
První dobrovolný hasičský sbor v českých zemích byl založen již roku 1850. Od té doby se toto hnutí postupně rozšiřovalo na celé území Čech a Moravy. Spolková činnost v minulosti představovala hybnou sílu nejen speciálních činností, ale i kulturního a společenského dění v jednotlivých obcích a městech, ať už to byla činnost hasičů, nebo sokolů, divadelníků a dalších. I když spolková činnost začala ve velkém úpadu za druhé světové války v letech následujících, přeci jen hasiči vytrvali a provozují svoji činnost nadále. A jsou i tou hybnou sílou v obcích, která se aktivně podílí na jejich společenských životě. Je nezbytné zmínit prvořadou úlohu dobrovolných hasičů, kterou je spolupráce s profesionály při zásazí všeho druhu. Zanedbatelná však není ani preventivní činnost v jejich domovských obcích, práce s mládeží, udržování technických prostředků a výcvik potřebných dovedností. Dnes si připomínáme 150 let sboru dobrovolných hasičů v Měsíčku. Důvodem vzniku sboru v roce 1874 bylo několik velkých požárů v roce předcházející. 150 let činnosti sboru je nepřeberná řada životů, osudů a událostí. Sluší se v této chvíli vzpomenout předchozí generaci dobrovolných hasičů a poděkovat těm současným, kteří se zasazují o další rozvoj této ušetné činnosti. Dávají svůj čas, svoji energii a své síly. Za to vše jim patří naše úcta, náš obdiv a náš velký dík. Děkuji. Jsme celou řadu let používali prapor obecný, prapor SHČMS, který je společný pro všechny sbory. Nicméně ten prapor nemá vyšší vztah našemu sboru, ani k obci, ani k regionu. Takže už delší dobu v našem sboru byla myšlenka pořídit si prapor vlastní. Bohužel jsme vždycky narazili na tu finanční stránku, kde prostě ceny těch praporů jsou velké a lidi se nám to nepodařilo dotáhnout. Až když jsme v listopadu se sešli na první schůzi, na pořádání těchto oslav, tak tam někdo nadhodil tu myšlenku pořídit si prapor. Zešla tam velká diskuze,
a jeden z hlavních řečníků byl tenkrát Michal Soukup, který už dlouhou dobu znám, a který se to, který byl poměrně zapálený pro to. Já jsem na něm jako viděl, že se jim tak tentokrát nezdá, ale bohužel, já jsem tomu, přiznám se, nevěřil. Ale když jsem to viděl toho Michala, tak jsem se říkal, ten určitě pro to něco udělá. Ubylo pár týdnů a Michal přišel s tím, že se mu podařilo získat více než polovinu finančních prostředků od svého zaměstnavatele, jako spolzenský dár. Je to firma AVS. A Michal ještě přidal nějaký peníze ze svého, takže vlastně už jsme měli poměrně slušnou částku. Následně jsem přidal Martin Krejčí a začali se přidávat další a další. Až se nám postupně podařilo vybrat ne ten dotaz, který jsme potřebovali, ale vybral se jenom něco víc. Takže jsme byli schopni si ten prapor pořídit. Lubor Šnobrovic byl pověřený tím, že udělal takový mini výběrový řízení a vybral jednu takovou svéráznou osobitou paní z Ostravy, která se jmenuje Vasilka Pistovča. Když jsme tam za ní vyrazili, tak jsme se dozvěděli, že je vyučená šičkou vojenských praporů. Ukázala nám nejen výsledky své práce, ale přímo i tu práci na tom prezentovala. Byla to nádhera, to si paní velmi šikovná. Takže jsme si vybrali látku, zadali jsme jí, jak ten prapor má vypadat a ona nám ho začala vyrábět. Asi zhruba před týdnem jsme vyrazili do Ostravy podruhé a vyzvedli jsme si tento prapor, který tady dneska vidíte. Myslím, že většina členů to ani neví v našem sboru, ale paní Vasilka se zranila někdy v červnu. A poradil si meniskus. A vzhledem k tomu, že ten stroj ovládá tou nohou, tak to bylo docela jako vážná komplikace. Dokonce doktoři na ní apelovali, aby šla co nejdříve na operaci, ale ona to odmítla. S tím, že musí dokončit tu práci, kterou rozdělala. Takže i díky její úsilí jsme tady dneska mohli ten prapor představit, protože pravděpodobně by to nedošlo, pokud by šla na tu operaci. Takže za to jí patří kolikování, ale bohužel díky tomu zranění tady dneska nemůže být. Vasilka nám jako spolzelský dár nebo darka lajce věnovala stuhu, výroční stuhu k tomu požehnání. Ta stuha je moc krásná. My jsme ji připravili dneska, že ji budeme dekorovat ten prapor. Ale v pátek, myslím, že to bylo v pátek, přišla další zásilka s osobou paní Vasilky a ona nám věnovala ještě jednu stuhu. A to věnovala jako za sebe, to znamená, že je tam vyšito její jméno. Takže za to jí patří velký dík, přestože tady dneska není. Určitě jí pošle na nějaké video. A pokud byste někdo uvažoval o tom pořídit si zborový prapor, nebo i jen třeba si ho nechat restaurovat, tak ji opravdu doporučujeme, protože ona je i jakoby cenově jinde než ty firmy, které byly strojově. Tenhle ten prapor je určitě vyšívaný a je to originál a pravděpodobně už by to nikdo nedokázal skopírovat. Takže ještě jednou děkujeme paní Vasilce a já bych teď už předal slovo kazateli Zdeňkovi Turkovi, který provede vlastní požehnání toho našeho nového praporu. Tak tedy ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Milí přátelé, dovolte mi, abych napřed poděkoval za nás všechny tomu, který nás předešuje. Náš nebeský Bože, Otče, Rádče, Ochránče i Příteli, děkujeme ti za toto rozličné shromáždění. Děkujeme ti za to, že do našich obcí posíláš lidi, kteří jsou ochotni jakkoliv pomáhat druhým lidem. Děkujeme ti za všechny, kteří jsou ochotni zanechat svého pohodlí a dobrovolně se vzdělávat v tom, jak rozumně, pragmaticky a účinně jednat v těžkých situacích. Děkujeme ti za všechny, kteří jsou připraveni s nasazením vlastního života jednat ve prospěch těch, kteří to potřebují. Děkujeme ti za dnešní den, kdy se můžeme radovat i oslavovat, že i v dnešní době můžeme mít mezi sebou vzory takových hodnot, jako je odvaha, věrnost, obětavost pro druhé a přátelství. Děkujeme ti a zároveň prosíme, abychom tyto vzory a hodnoty nikdy nepřehlíželi,
ale přijímali je s vděčností a brali si z nich příklad i pro nás. A jménu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Přátelé, pro tuto slavnostní chvíli jsem vybral text z Lukášova evangelia, který je zapsán v 10. kapitole. Tu vystoupil jeden zákonník a Ježíše zkoušel. Mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu odpověděl, co je psáno v zákoně? Jak to tam čteš? On mu řekl, miluj Hospodina, Boha svého z celého svého srdce, celou svou duší, celou svou silou a celou svou myslí. A miluj svého bližního jako sám sebe. Ježíš mu řekl, správně si odpověděl, to čin a budeš žít. Mí přátelé, tento text jsem vybral záměrně. Jsem totiž toho názoru, že ukazuje na hlavní podstatu a smysl našeho lidského bytí. A s tím, co tu dnes slavíme, myslím, že to velice úzce souvisí. Konec konců je svatý Florián, který, jak vidíte, je vyobrazen na praporu. Patron všech hasičů se právě tohoto nebo této podstavy smyslu lidského bytí držel, když zůstal věrný Bohu a obětoval svůj život proto, aby ze zajetí vysvobodil své hříchy. Nastala chvíle, kdy v souladu s tradicí veškerého hasičstva dojde k žehnání tomuto novému praporu sboru dobrovolných hasičů ve Smutnách. Musím ale předeslat, že tím, kdo žehná, nejsem já, ale Bůh. Já jsem pouze prostředníkem tohoto úkonu. Žehnání není nic nadpřirozeného. Je to vlastně jen modlitba, přímluva k Bohu, aby žehnal dobrému úmyslu lidí i jejich dobrému dílu. Přímluvná modlitba, aby těm, kterým se žehná, se dařilo v životě i v tom, co dobrého touží dělat a dělat. Tento akt sice nese název požehnání praporu, avšak nejde o to, aby byl požehnán prapor, ale aby požehnání byli ti lidé, kteří v tomto případě jsou s tímto konkrétním praporem, tedy symbolem společenství spojení. Když se řekne Boží požehnání, chápu, že to může v některých probouzet svýšené pocity. Trochu obavy z toho, jestli to není úkol příliš náboženský nebo zastaralý. A zároveň ale v tom můžeme cítit něco tajemného, lákavého. Něco, co tento náš obyčejný svět, náš obyčejný život může prospěšně spojit s něčím, co nás lidi i tento svět přesahuje. Mnozí na tebe říkají, že jsou nevěřící, ale možná uvnitř někde tuší, že něco, co nás přesahuje, by existovat mohlo. To něco nazýváme různými termíny. Vesmírná energie, transcendentnost, soudstvo, příroda, činorodá mocná síla, ten nejvyšší, nadpřirozeno, nebo něco mezi nebem a zemí. Zkrátka něco, co neumíme celé pojmout, pochopit ani pojmenovat. Někdy to něco vkládáme do významově nekonkrétního slova. A to mě osobně právě toto nekonkrétnost je asi nejbližší. No, protože jde o to, co si pod tím pojmem Bůh představujeme a jaký význam tomu slovu přikládáme. Může to být, a jistě i je, to všechno lákavé, veliké, tajemné, nepopsatelné, nepoznatelné, jako vesmír, nekonečno, věčná energie, neobsáhnutelný časoprostor a tak dále, tak dále. Jenže Bůh se může významově projevovat a projevuje se i v úplně obyčejných, každodenních věcech,
se kterými se běžně setkáváme a považujeme je už věci za samozřejmé. Jsou to věci pro nás tak obyčejné, že jsme v nich Boha i zázračnost, o které jsme ty chvíli přestali vnímat. Přestali jsme vnímat, protože třeba obyčejné vlastnosti, jako jsou například obětavost, láska, pravdivost, odpuštění a odpouštění, odvaha, soucit, čest, spolehlivost, soudržnost, ale i řád, společenství, odpočinek, krásno, svoboda, mír, právo. Že to jsou také Boží zázraky. Zázrak koneckonců i to, že jsme se tu dnes takto sešli. Zázrak je to, že už 150 let tu existuje sbor dobrovolných hasičů. Zázrak je, že tato tradice se přinesla z dávných generací až do současnosti. Zázrak je, že i v dnešní době takové dobrovolné spolky existují. Odtrhávám dobrovolné spolky ochotné ve svém volném čase a zadarmo všemožně pomáhat a sloužit druhým věcem. To také není samozřejmě. Podobné pomáhající spolky a všechny ty krásné věci a hodnoty, které jsem jmenoval, jsou dobré, jsou živoucí, život probouzející, život podporující. A ať se nám zdají jakkoliv obyčejné, dokud tu budou, znamená to, že je tu život. A život, přátelé, je také synonymum pro Boha. Stejně tak pravda. A co víc? Pro Boha tím největším a nejpřesnějším synonymem je láska. A to zvláště láska ve smyslu milovat své blížní. Ono skutečná láska, obsahující soucit, zájem o druhého, milosrdenství, obětavost, to také není samozřejmost. Je to často dřina, je to zodpovědnost, vyžadující odříkání, odvahu, věrnost, a zároveň je to i dar. Když jsem tu byl včera, když jsme zkoušeli, a když jsem byl před hodinou zhruba na schůzi, která se konala vevnitř, mohu jen potvrdit, že jsem viděl, že to všechno, o čem tady mluvím, nesutnický hasičský sbor v sobě má. Z tohoto úhlu pohledu můžeme vidět, že sbor dobrovolných hasičů v Desuchyni je požehnaný už 150 let. A je dobré si to připomínat, projevovat za to vděčnost. Je dobré požehnání i obnovovat v hodně jako dnes. Abychom si uchovali ve své mysli, že Boží požehnání není samozřejmost, ale dár. A to všechno je důležité proto, že jedině požehnaný hasičský sbor pak může v mnoha těžkých situacích být také požehnání pro svou obec a okolí, tedy požehnání pro své blížní. Jak jsme slyšeli z písma, tak žij, otočí a budeš žít. Nezbývá mi, než to udělat, ať se tak stane. Prapor, který žehnáme, je symbolem naší jednoty a bratrství. Spojujeme se tedy ke společné přímluvné modlitbě. Prosíme tě, Bože, posiluj v každém z nás pocit zodpovědnosti a touhu usilovat o společné dobro. Uč nás nezištně sloužit druhým, ať nehledáme vždy vlastní prospěch. Pomáhej nám jednat ohleduplně a moudře tak, abychom i v obtížných situacích nacházeli dobrá řešení. Naplňuj nás vnímavostí vůči potřebám druhých a obětavostí. Prosíme tě i za naše rodiny, které nám jsou oporou a zázemím. Dej, ať dokážeme nacházet rovnováhu v čase, který věnujeme rodině a své dobrovolnické službě. Náš nebeský Otče,
Myslíme též na ty, kteří už nejsou mezi námi, kteří svým životem a prací připravovali to, na čem můžeme dnes stavět. Dej, abychom i my dokázali předávat tyto hodnoty budoucím generacím. Bože, Otče, v Tobě důvěřujeme a voláme Tobě i slovy, které nás naučil můj syn. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé. Buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Milí zbore dobrovolných hasičů dnes u Chyni, přijměte toto požehnání. Milostivý Bože, náš Otče, tento prapor, tento symbol, jako symbol společenství sboru dobrovolných hasičů ve Sutkyni je pro ty, kteří toto společenství vytvářejí, trvalou připomínkou jejich úkolů a cílů. Požehnej proto tomuto hasičskému sboru, dávej jim sílu, odvahu, moudrost a vše potřebné k jejich službě. Žehnej jejich službě. A dej, aby ve svém společenství si dokázali navzájem vždy pomáhat. A také jednat ve prospěch svých bližních. Stejně tak, jako se tobě líbí. Ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Amen. Úžehnej i vám všem, co jste z celu přišli. Děkuji za pozornost. A nyní, právě pro dnešní slavnostní den a pro vzpomínku, připomínku tohoto dnešního požehnání připínám tuto první slovu. Děkujeme kazateli Českobratrské církve evangelické Zdeňkovi Krutkovi za požehnání. A jak už jsem zmiňoval, paní Vasilka by si to přátel věnoval ještě jednu stolu, ale protože tady nemůže být, tak bych chtěl požádat pana prezidenta Masaryka, aby lidi připlul k našemu bratru. Thank you.
Bore, na můj pohled. Na míři. Na bík. A pál. Rozezbrání. Dobrý den.